Polsku v Kovárech je hodně zajímavých míst a jedno z nich je právě uranový důl. Pojďte se mnou podívat. Důl tady vzniknul po druhé světové válce a byl používán až do 60. let. Na prohlídce dolem jsme viděli výstavu krystalů, pramen vody potenciálky a makety jaderných bomb. Zaujala nás nejen uranová žíla, ale i informace, že jsou tyto doly využívány k léčbě různých nemocí, například tuberkulózy. Návštěvníci během své prohlídky velmi často narazí na místa, která připomínají výskyt radioaktivity. Dnes je však v dole pouze ta, která má léčebné účinky. Prohlídka dolu byla pro mě velice zvláštní, a to kvůli tomu, že jsem se bála, aby mi nevyrostlo třetí oko. Ale buďte v klidu. Prohlídka byla naprosto bezpečná. Pro Českou televizi Lili Procházková, televize Rýbrcou.